Dobrý den, vážení spoluobčané. Opět se setkáváme po prázdninových dnech u našeho pravidelného pořadu. Vybrali jsem několik událostí, které se staly a které jsou i pro vás zajímavé. Hlídky městské policie během prázdninových dnů řešily několik podezřelých vozidel, zejména v nočních hodinách. Tak, pane řidiči, máme u vás podezření, že jste popíjel alkoholický nápoje před jízdou. Jo, takže vám dáme dechnout. Jo? Že vzhledem k tomu, že jsme vás před chvilkou řešili na místě, kde jste popíjeli, jo? Já jsem si jim tady parkovat, protože tam to nejde parkovat. V pořádku. Takže vás teďko vyzývám jménem zákona k provedení dechové zkoušky na přítomnost alkoholu v dechu. Já jsem si jenom tady parkovat. Jasně. Promiňte. Pán bude tady dýchat. Jo. Požil jste nějaký alkohol před jízdou? Požil jste alkohol? A řídíte, jo? Tak můžete. A dlouze nadechnout. A teď. Takže 1,88, jo? Například u jednoho řidiče byla po provedení orientační dechové zkoušky zjištěna hladina 1,9 promile alkoholu v dechu. Tento muž byl předán kolegům z policie České republiky pro podezření ze spáchání trestného činu. Přijali jsme také nepříjemné oznámení, kdy žena z Písku se nemohla dozvonit na svou sousedku. V pondělí jsem jí nesla minulý týden koláč, dala jsem jí to na zem, v úterý jsem šla do práce, vrátila jsem se, furt tady byl, tak jsem na ní bušila a to už měla takhle zamčít. Na místo tedy vyjela hlídka městské policie, zjistila, že opravdu na ženu se nedá dozvonit, proto byl přivolán zámečník a policie České republiky. Následně bylo po otevření bytu zjištěno, že na místě se nachází zemřelá. Událost dále šetřila potom policie České republiky. Je tam mrtvá. Zadržen byl také muž, který v ulici Na Stínadlech vykopl skleněnou výplň dveří a vlezl do ordinace lékaře, kde se pohyboval ve vnitřních prostorech. Hlídka tohoto muže stotožnila a bylo zjištěno, že má vážné zranění na hlavě, rukou a nohách, proto byl na místo přivolán lékař a událost byla předána kolegům z policie České republiky pro podezření ze spáchání trestného činu. Řešena byla také žena v jednom ze supermarketů v Nádražní ulici. Tato žena ležela na zemi a byla v opilém stavu. Tak. Vám teďko pomůžeme se posadit, jo? Kontrolou bylo zjištěno, že měla 3,3 promile alkoholu v dechu. Tato žena nekontrolovala své chování a jednání a budila veřejné pohoršení. Ale degene. Držu. Vás to sedí teda. Nějak všem nedáváte. Nebolí vás něco? Nepraštila jste se? Chceš jí dostat, ty kretene. Pojedeme na záchytnou stanici, jo? Obdobné události řešila městská policie po celé prázdninové dny. Další událostí byl například muž, cizinec, který také nekontroloval své chování v jedné z píseckých ulic. Tomuto muži bylo naměřeno 4,3 promile alkoholu v dechu. To bude hodně. Čekám na analýzu. 4,24. Zajímavou událost jsme také řešili v ulici Na Pěníku, kde muž volal hlídku městské policie, že v jeho bytě se nachází had a on se hadů bojí. Hlídka teda vyjela na místo, provedla kontrolu bytu a zjistila teda, že se v ní nachází cizokrajný had, ale následně bylo zjištěno, že tento had je gumový, takže muži byla předána na napodobení na cizokrajného hada a muž mohl v pohodě do svého bytu dále vstoupit.
Děkuji za pozornost a těším se u dalšího našeho setkání. Naschledanou.